Tak, máme tady zase nějaká slovíčka z písmeny české abecedy. Takže já budu číst, můžete to po mně opakovat. Takže první je písmeno A. Ahoj. A. Já. B. Bude. C. Co. Č. 4. D. Do. D. Pojď. E. 1. E. Nové. Je. 5. F. Fixy. G. Guma. H. Hlava. Ch. Chleba. I. 3. I. Víno. J. Jahoda. K. Rok. L. Plán. M. My. N. Na. Ň. Daň. O. To. O. Gól. P. 50. Kv. Kvinoa. R. Rýma. Ř. Řekni. S. Sýr. Š. Šunka. T. 100. Ť. Ťukání. U. Úterý. Kůň. Vy. Dvojité V. Whisky. X. Sex. I. Ty. I. Být. Z. A poslední je Ž. Žízeň. Takže to je všechno. Přečtěte si to, opakujte, trénujte a zdar.